Zdarec všichni, přijel jsem za váma z Brna. Tašku hrušek jsem nesehnal, donesl jsem jabka. Kdo z vás mi udělá web za tašku hrušek? A máme tady jednoho adepta. Takže začneme. Jméno je David Irbák, věk 44, bydlím u Brna v Hotnicích, mám tam malou farmu. Pracuji pro ženy jako marketér a tudíž nosím biznis developerům, kteří neustále brečí, že mají málo peněz. Jelikož jste všichni unavení, tak si prosím vás stoupněte, trochu si zacvičíme, aby jsme to tady uvolnili. Tak. Protáhneme si pravou ruku. Levou ruku, pravou nohu, levou nohu a ještě hlavu. Výborně, tak teď už jste dobře připraveni na afterku a na poslední přednášku. Otázka číslo jedna. Máme tady někoho z marketingu? Dělá někdo obchod? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. OK. Je tu někdo, kdo pracuje v agentuře? Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Je tu někdo freelancer, freelancerka? O, těch je víc. Je tu někdo něco jiného? A co třeba? Ano? Automatizace. Výborně. Tak tady další otázka. Kdo dělá weby do 200 eur? Tady? Je tu někdo? Výborně. Do 600? Už je nás víc. Do 1200? Paráda. Je tu někdo, kdo dělá weby od 4000 eur? Najde se tu někdo? Výborně. Tak. Záměrně jsem se ptal, protože jsem si z jara dělal analýzu, dohadovali jsme se s mým kolegou, za kolik se asi dělají weby v České a Slovenské republice. Tak jsem na Facebooku v několika skupinách hodil dotazy a bylo to velmi zajímavé. Nabídka poptávka, WordPress. Největší zastoupení bylo od 0 do 1200 a to 10 z 21. Pak byla VP diskuze, tam je podstatně víc členů, tak tam to bylo taky tak jako ve velkým od 0 do 1200. Podnikatele tím mě úplně sejmuli, protože tam dokonce jedna slečna dala, dělám si to své pomocí. A chytlo se na to 123 lidí. Takže v Česku a na Slovensku si své pomoci dělají weby skoro všichni. Dopadlo to takto. 78% respondentů dotázaných je procento, které to dělá buď to samo, anebo to dělá do 1200. Líbí se vám tady toto číslo? Komu se líbí? Komu se nelíbí? Kdo se zdržel? No mně se samozřejmě nelíbí, že jo? Protože já potřebuji prodat ten web za víc, abych uživil rodinu, abych uživil kolegy v týmu a aby jsme byli všichni spokojeni. Kdo z vás si měří čas strávený nad webem? Výborně. A měříte si čas vyloženě veškerou práci, i když se bavíte s klientem, telefonujete si s ním, nacházíte řešení, nebo jenom ten opravdu, když sedíte a skládáte na WordPress stránku? Jak to je? Kdo si trackuje jenom ten čas strávený nad tím webem? A kdo si trackuje všechno? Protože jsme přišli na to, že i ten dost jednoduchý web
vyjde přibližně na 50 hodin. Souhlasíte s tím? A na to, abyste se slušně uživili, tak by bylo dobré, kdyby tam na hodinu jste si účtovali minimálně 25 eur. Vychází to nějakých 1250 eur za web. A je to z toho důvodu, že vy z těch 25 nedostanete nikdy 25. Ale pokud podnikáte tady nebo na Slovensku, teda tady nebo v Česku, tak musíte zaplatit sociálku, musíte zaplatit zdravotní pojišťovně. Pokud chcete mít něco na důchod, tak samozřejmě finančnímu úřadu jako daně a musíte to přiznat, že jo. Takže z toho ve finále vám vyjde přibližně 1250 v čistém. Takže za web dostanete 625 eur v čistém přibližně. Těch webů, takhle, proč 25? Je to 625. Těch webů uděláte za měsíc tak maximálně dva, abyste se nezuntovali. Proč ne 15? Je to velmi jednoduché, zase si to vydělte dvěma a jste na nějakých 375 eurech. Srovnání, případ jedna, když uděláte dva weby za měsíc, což je nějakých 100 hodin, tak máte 1250, z čehož už se dá celkem slušně žít. Když budete mít případ dva, tak máte 750, což nevím, jestli je někdo spokojený tady s takovým příjemem, já osobně bych asi nebyl, protože Lidl nabízí za měsíc 620 eur. A máte v tom dovolenou, nemocenskou, ještě nějaké prémie, když budete hodní, budete makat a máte prázdnou hlavu. Příklad A, když jsme začínali a opravdu jsme si říkali, budeme dělat teda ty levnější weby, aby jsme se uživili, aby to nějak vypadalo, tak přišel kamarád s tím, že má paní, která chce web a že bychom ho teda mohli udělat. Vycházelo to na nějakých 800 eur. Ta paní na ten web vůbec nebyla připravená, vůbec nevěděla, jak to je, jak to chodí, co má všechno mít a podobně. Moc tomu nevěřila, proto měla nachystaných jenom tak málo peněz. Neměla připravený ani marketing, ani nevěděla vůbec, jako, co s tím má dělat, jak to má uchopit, ale prostě chtěla web. Ale myslela si, že prostě web se udělá a bude to všechno. A představa dalších nákladů tudíž u ní byla nula. Udělejte mi web, ať je pěknej, ať je krásný, ať kamarádky na to mrkají, ale udělejte mi to jenom za tolik. Jak to celé dopadlo? Tak paní jsme zaškolili, ukázali jsme jí, jak se vkládají obrázky a podobně. Bylo jí vysvětleno, co s tím má dělat a jak to má dělat. Pak ještě rok měla takovou jakousi podporu, protože jsem si říkal z etického hlediska, jako že by to bylo dobrý. A dnes ten web slouží jako neaktualizovaná vizitka, má tam starý WordPress, žádné aktualizace, nic, nikdo se o něj nestará, je to prostě takový web, ne web. Čas strávený s tímto obchodem, cca 120 hodin. Nic moc. Jak to... Takhle to vypadá, no, teďka. Člověk je z toho smutnej, nebaví ho to a říká si, jako, jestli to vůbec mělo cenu dělat. Oproti tomu ukážu případ B, kdy pán měl rozpočet 3000 eur. Když jsme se s ním bavili, tak velice rychle pochopil, že web je investice, která by se měla vrátit. Tudíž tu investici musí oprašovat. Spolupracoval takovým způsobem, že dodával fotky včas, měli nachystaný. Dokonce řekl, že texty moc neumí psát, takže máme vzít copywritera, dodal nám jenom texty, který on napsal, copywriter to upravil. A u toho, jak jsme stavěli web, tak ten pán už přemýšlel, jak to podpoří dál, jak to nastartuje, aby ten web se co nejdřív zaplatil.
tudíž byl připraven investovat. Chtěl správu. Kdo z vás tady dělá správu webu svým zákazníkům? Výborně, tak to je dobrý. No a ten pán je natolik chytrej, důvěřuje nám, ale prověřuje. Takže si nechává dělat několikrát do roka analýzu, prostě jak je na tom, nejenom od nás teda analýzu, ale samozřejmě se zeptá i jiných firem zvenku, jestli to je dobře, jak to má, jestli to má dobře nastavený. Jak to celé dopadlo? Jedeme v nekonečném příběhu, který nás baví, protože ten dotyčnej, když k němu přijdete na schůzku, tak má radost z toho, že se mu web zaplatil, má radost z toho, že mu web nese další biznis, on tím pádem mohl zdražit svý výrobky, protože je o něj větší zájem, má větší ziskovost. A takhle to vypadá na těch schůzkách. Je to úplně jiný pohled, že jo? No, a pár rad na závěr ode mě. Jestli děláte weby a děláte je za pár korun, tak si nastavte nějakou určitou hodnotu vždycky, když jdete na schůzku, pod kterou prostě nepůjdete. A tu se snažte dodržet. A vždycky ji navyšte, až se dostanete na nějakou tu hranici, která už je dost, abyste měli dost peněz, abyste se mohli rozšiřovat a aby vás to bavilo. Pokud chcete ale zvyšovat tu hodnotu, musíte samozřejmě na sobě pracovat a musíte zvyšovat i přidanou hodnotu. Není to jenom to, že naskládáte web, ale samozřejmě řeknete tomu klientovi, ať dělá PPCčka třeba, nebo ať píše blog, ať se prostě něčemu věnuje tak, aby ten web nebyl jenom vizitkou, ale aby byl funkční. Neustále na sobě pracujte, vzdělávejte se, protože v tomto oboru to jde tak strašně rychle dopředu, že chvíli stojíte a už stojíte bokem. Mějte přehled o těch službách, které nabízíte. No a obklopujte se profesionály. Ale na to, abyste se obklopovali profesionálama, tak zase ty profesionály musíte zaplatit. Ale stojí to za to. No a vysvětlete především klientovi to, že web je jeho nejlepší obchodník nebo obchodnice. Protože maká 24 hodin, 7 dní v týdnu, 365 dní v roce, pokud je dobře nastavený. Nechce auto, nechce notebook, nechce telefon, takže ty investice, které spousta podnikatelů cpe do nového obchodníka, když nacpou do webu, tak budou mít výborného obchodníka. No a nemarodí ten web a nechce dovolenou. A to je ode mě všechno. Děkuji vám za pozornost. Vláďa vás pozval na WordCamp do Prahy. Já vás musím pozvat na WordCamp do Brna, který bude za 14 dnů. Pokud se tam uvidíme, budu rád. No a to je ode mě vše. Pěkný večer.